Zatímco Slavia se v posledních sezónách pravidelně dostává do semifinále, Plzeň se mezi čtyři nejlepší týmy probojovala po 9 letech a v O2 aréně se představila jako tým, který své nadšení z úspěchu umí proměnit v hokejový koncert. Už v 11. minutě vybrusil spoza branky Smrek a Martin Straka se před brankou dokázal zorientovat a prostrčil puk ke slavistické brance. Brankář Neruda sice zareagoval a rozhodčí museli na videu hledat, zda Kotouš skutečně přešel brankovou čáru. Ale nakonec úvodní gól uznali. Hned při dalším střídání vybojoval Martin Straka puk. Vlasák ho přistrčil před branku a Pavel Vostřák zvýšil na 2-0. První plzeňský útok ovládl úvodní třetinu a slávisté na rychlé přihrávky trojice Vostřák, Straka, Vlasák nedokázali reagovat. Po necelých 80 sekundách se tato trojice znovu vrátila do hry na přesilovku. A stačilo několik sekund k tomu, aby Pavel Vostřák přidal další gól. Asistence Vlasák, Straka. Hned zápětí měli Vladimír Růžička a celá slavistická střídačka další důvod k rozčilení. Sloboda prostřelil brankáře Cháberu, puk neskončil v síti, ale rychle se odrazil ven. Rozhodčí okamžitě zamířili k telefonu a celou situaci nechali zkontrolovat na videu. Většina záběrů nedokázala otázku rozluštit. Pouze na jednom to vypadalo, že se puk přece jenom do branky dostal. Ovšem videorozhodčí doporučil gól neuznat. Jenže právě inkriminovaný záběr s pukem mířícím do polštáře za tyčkou se objevil na kostce nad ledem a vyvolal vlnu vášně. To elitní plzeňská formace zachovala klid i střeleckou pohodu. Ještě před koncem první třetiny zakončil Tomáš Vlasák přečíslení přesnou střelou a doplnil tak své spoluhráče v kolonce střelců. Plzeň vedla po 20 minutách nad vítězem základní části 4-0. Hosté byli v euforii a slavistické obraně chyběla důslednost. Ve 29. minutě Neruda vyrazil puk a Zdeněk Kubica ho pohotově vrátil za jeho záda. 5 obdržených gólů už nevydržel ani slavistický brankář a odjel na střídačku. Ale ani Dominik Furch v plzeňské lavině neodolal. Slavistický asistent Jiří Kalous, vyloučený za protesty po neuznané brance, si v hledišti jenom smutně poznamenal další neubráněnou přesilovku a gólovou přihrávku Martina Straky. Ten si tentokrát počkal na najíždějícího Jana Kováře a ten uzavřel skóre. Plzeňská vlajka se třepetala radostí. Hosté pokořili slavistickou arénu vysoko 6-0. Minutou ticha za legendárního trenéra Jaroslava Pitnera začalo druhé semifinále. Ale jinak týmy navázaly na tempo prvního souboje a znovu začaly lépe hosté. V 9. minutě nabídl při přečíslení Tomas puk Jaroslavu Kracíkovi a Plzeň vedla 1-0. Až po 75 minutách semifinále se dokázali prosadit i domácí a postarala se o to jejich nejproduktivnější dvojice. Červenka si počkal na Jaroslava Bednáře. Jeho první střela byla sice zablokována a Chábera ji vyrazil, ale Bednář ze vzduchu sklepl puk za jeho záda. I tentokrát se posuzovalo video, zda hůl Bednáře zasáhl Kotouč nad či pod úrovní horní tyčky. A nakonec se přeci jenom mohla Slávie radovat.
Plzeň tentokrát těžila z brejkových situací. Hned na začátku druhé třetiny vyrazil v oslabení Adamský a jeho střelu dorazil Michal Dvořák. Neruda se proti němu nestačil přesunout. V polovině zápasu zase proti jedinému obránci najížděla dvojice Kubica Kubalík. Tomáš Kubalík zvolil přesnou střelu a Plzeň vedla 3-1. Slávisty vrátil do kontaktu 8 sekund před druhou sirénou Jiří Doležal, když se mu ztracený kotouč vrátil zpátky na hokejku a Doležal snížil na 3-2. Doležal střílel přesně, ale měl i štěstí. Puk se mu šťastně dostal zpátky na hokejku od bránícího Martina Straky. Na obrat pak domácím stačilo 90 sekund na začátku třetí třetiny. Nejprve se při přesilovce otočil za střelu Bednář a Roman Červenka svým 8. gólem v play-off vyrovnal. Za chvilku Hruškovo nahození od mantinelu tečoval Michal Vondrka a domácí poprvé v semifinále vedli. Když pak ve 49. minutě ve vlastním oslabení dokázal na dvakrát zvýšit Tomáš Micka, zdálo se, že už slávisté uhájí vítězství. Ale drama ani zdaleka neskončila. Další přesilovku už plzeňští zvládli lépe. Postřákovou střelu ještě Neruda vyrazil, ale nejvíc důrazu ukázal Tomáš Vlasák, který doslova dostrkal puk za jeho záda a ještě probudil naději. Dokonce zbývalo více než 5 minut. V závěru už to hosté zkusili i bez brankáře. Ale slávistům tentokrát přálo i štěstí. Petr Kadlec vyhodil puk po tvrzeném sklu, ale kotouč se odrazil na hranu a dokutálel se přímo do opuštěné a nechráněné plzeňské branky. 6-4. Náhodná trefa ale zápas ještě neuzavřela. Drtina s Kolaříkem se srazili a Martin Adamský 13 sekund před koncem znovu snížil na rozdíl jediného gólu. Plzeň si dokonce vybojovala vhazování v útočné třetině. A Martin Straka se dostal ke střele. Ale Stanislav Neruda jí vyrazil a tak Slavia porazila Plzeň 6-5. Do třetího zápasu postavil Vladimír Růžička brankáře Dominika Furcha. To Plzeň stále spoléhala na svou novou jedničku Jana Cháberu. Poprvé v sérii se slávisté trefili jako první. Sklenář přenechal do tandému Petru Jelínkovi a ten se trefil nad Cháberovou ruku. Mimochodem, Jelínkův otec kdysi hrál za Plzeň a přišel tam právě ze Slávie. I plzeňští se v první třetině radovali. Jan Kovář zaskočil při vhazování Bednáře, rychle se uvolnil a ač faulován dostal puk za Furchova záda. Jenomže ve stejné chvíli opustila branka své místo a tak došlo na nejčastější pomůcku této série – video. Radost domácích brzy skončila. Podle videozáznamu se puk dostal do už posunuté klece. Slávisté tak vyhráli první třetinu a navíc ve 29. minutě se jejich náskok ještě zvýšil zásluhou šikovného průniku obránce Slobody a dojíždějícího střelce Tomáše Micky. Thank you.
Plzeň se tentokrát neprosadila, v závěru už to zkoušela i bez brankáře. Ale ani to k úspěchu nevedlo. Naopak slávisté své vítězství ještě potvrdili. Na poprvé sice Červenka s Bednářem prázdnou branku netrefili, ale Jaroslav Bednář se hned po chvilce dostal k opravě a tentokrát si s ní poradil. Aspoň trochu radosti udělal fanouškům 18 sekund před koncem utkání Michal Dvořák, když přece jenom překonal Furcha. Stačilo to už jen na zmírnění porážky v poměru 1-3. Už po prvním vysokém vítězství varoval plzeňský trenér Pavel Hynek, že výsledek nelze přeceňovat a že podobně může uspět i Slávia v Plzni. Čtvrtý zápas jeho slova potvrdil. Všechno začalo už v přesilovce plzeňský v 6. minutě. Michal Vondrka si počkal na to, až se mu uvolní cesta k Bednářově hokejce. A Jaroslav Bednář potvrdil schopnosti elitního střelce. Slávisté začali hrát v pohodě. Navíc v 9. minutě zastavil Kadlec rozehrávku domácích a Lukáš Endál se proháčkoval až ke svému premiérovému gólu v play-off. Na začátku 14. minuty pak bylo prakticky rozhodnuto. Další plzeňská přesilovka a znovu slávistické přečíslení 2-1. Tentokrát přihrával Roman Červenka a Michal Vondrka zvýšil na 3-0 a zároveň vyhnal ze hry Jana Cháberu. Do branky se tak postavil Pavel Francouz. Ten za nemocného Cháberu odchytal už poslední třetinu třetího semifinále a tentokrát měl zastavit slávistický nástup. To se mu celkem povedlo a navíc v polovině utkání Plzeň konečně také využila přesilovku, když si Petr Smrek počkal na správné místě, kam mu vostřákovou střelu sklepl Vlasák. Jenomže slávisté nepřipustili komplikace a ještě před závěrem druhé části svůj náskok zase navýšili. V přesilovce pomohl Davidu Hruškovi při jeho dorážce nechtěně i jeden z plzeňských obránců. Z pohledu horní kamery je patrné, jak si nešťastně srazil Čakají Kotouš do branky. Plzeňským nechybělo hokejové srdce, ale síly vzali předchozí zápasy i Viroza v kabině. Petr Jelínek takhle ve 45. minutě vybojoval puk a Lukáš Endál svým druhým gólem v utkání zvýšil na 5-1. Někteří plzeňští diváci už ani nepočkali na konec a tak se jen ze zpravodajství dozvěděli, že slávisté oplatili domácím 6 branek z O2 arény. 5 minut před koncem měl Michal Vondrka dost drzosti na individuální průnik a také štěstí, když se mu ztracený puk vrátil přímo na hokejku. Slávia vyhrála 6-1 a od postupu do finále jí dělilo jediné vítězství. Páté utkání semifinálové série mezi Slaví a Plzní vstoupilo do hokejových dějin jako jeden z nejkrásnějších zápasů v historii play-off. Oba trenéři poslali na led své brankářské jedničky, tedy Furcha a Cháberu. Přesto svou roli měli sehrát i jejich náhradníci. První důležitý moment přišel v polovině úvodní třetiny, kdy ujíždějícího Bednáře připravil o šanci faulem obránce Benák. Rozhodčí nezaváhali a skřížili ruce nad hlavou, aby signalizovali trestné střílení. Opakovanou šanci tak dostal Bednář a ten se v podobných situacích většinou nemýlí. Jenomže náskok vydržel pouze do následující plzeňské přesilovky. Tu na konci 11. minuty využil Jan Kovář, který lehce tečoval střelu obránce Redlichse.
Plzeň po problémech ve čtvrtém utkání svou přesilovku zjednodušila a vyplatilo se jí to. Ale i slávisté se dokázali v početní výhodě prosadit. Na začátku 15. minuty byl vyloučen Benák, ale z jeho trestu uteklo pouze 13 sekund, když Kadlec vrátil puk na Romana Červenku a ten tvrdou střelou překonal Cháberu. Navíc minutu před koncem první třetiny dostal trochu místa Jaroslav Bednář. Červenka mu rychle přihrál a nejproduktivnější hráč základní části zvýšil na 3-1. Až do 22. minuty druhé třetiny pátého semifinále čekal Josef Beránek na svou chvíli. Pak se ale při přesilovce natlačil před plzeňskou branku a přidal čtvrtý gol domácí. Už jenom málo kdo čekal, že Plzeň bude mít za stavu 4-1 ještě sílu na zvrat. Jenomže plzeňské nastartovala další využitá přesilovka. Stejný vzorec jako při první brance hostů, pouze tentokrát střílel Mario Cartelli a puk už nikdo netečoval. V první polovině druhé části pak do vývoje utkání vstoupila jedna z nejkurióznějších branek historie. Červenka vracel puk před vlastní branku na obránce Slobodu, jenomže Kotouš zvedla nerovnost na ledě a ten přes Slobodu hůl a kolem překvapeného Furcha zapadl do branky. Poslední hráč Plzně, který hrál pukem, Radek Matějovský, byl označen jako střelec, ale tentokrát měl na celé situaci pouze nepatrný podíl. Najednou byli hosté v kontaktu a zaskočení slávisté dělali chyby. V oslabení se skvěle zorientoval Chábera a o mantinel poslal puk do jízdy Martina Adamského. A ten si pohrál i s Furchem. Ve 33. minutě bylo vyrovnáno 4-4. Plzeň dala během 10 minut 3 branky a ze zdánlivě poklidného zápasu byla zase bitva. Navíc rychle obdržené góly, včetně toho vlastního, donutili vystřídat Dominika Furcha a v brankovišti se začal rozcvičovat Neruda. Furch nebyl jediný, kdo ze hry odešel. Ve 35. minutě se strhla bitka, ve které nejdéle pokračovali Jaroslav Medvěd a Jiří Vašíček. No a do sprch je pak ještě doprovodili Redlichs a Endál. Všichni už převlečení do civilu, pak v 45. minutě sledovali, jak se Červenka protáhl podél mantinelu a bez zaváhání našel Jaroslava Bednáře. Ten dokončil svůj hat-trick. Jaroslav Bednář i v jasné situaci zakončoval naplno a puk se odrazil rychle ven, ale tentokrát stačila krátká kontrola videozáznamu a branka byla potvrzena. Slávisté byli blízko i dalšímu úspěchu, ale Chábera si tentokrát poradil s Mickou i následnými šancemi Doležala, Slobody a Jelínka. Na druhé straně byl blízko vyrovnání při přesilovce Tomas, ale Neruda se natáhl přes celé brankoviště a zastavil ho. V závěru Pavel Hinek znovu odvolal brankáře, dokonce zbývalo pár sekund, když Smrek sice na modré čáře zastavil puk, ale také upadl. Přesto dokázal posunout Kotouč vpřed, Vlasák chladnokrevně přihrál a Martin Straka jedinou sekundu před koncem třetiny vyrovnal na 5-5. Rozhodčí Mikula si nechal čas překontrolovat. A pak potvrdil, že je vyrovnáno a že se páté semifinále bude prodlužovat. Vyrovnávací branka padla v poslední možné chvíli a důstojně doplnila výjimečné utkání. Největší šanci prodloužení měl Vostřák, ale nedal.
Těsně před koncem prodloužení poslal trenér Hynek do plzeňské branky Pavla Francouze, aby si Chábera před nájezdy odpočinul. Ovšem málem na dovednostní soutěž vůbec nedošlo, protože se Martin Straka ještě dostal do poslední šance. Mířil však těsně nad. Takže přece jen nájezdy. Ten první jel Pavel Vostřák a Neruda chytil. Jaroslav Bednář sice v první třetině překonal Cháberu z trestného střílení, ale na podruhé mu to už nevyšlo. Martin Straka byl další na řadě, v klíčové chvíli mu ale sklouzl puk z čepele. Ovšem i Roman Červenka trochu ztratil nad kotoučem kontrolu a Chábera mu ho vypíchl. Tomáš Vlasák je dalším spolehlivým hráčem na nájezdy, jenomže mířil nad. Trenér Vladimír Růžička pak sáhl k riskantnímu tahu a na poslední nájezd poslal svého syna. Vladimír Růžička mladší nad pukem zakroužil hokejkou. A pak dal postupový gól. Pro Plzeň tak sezóna skončila. Přesto je čtvrté místo skvělým úspěchem a pro fanoušky je to po hubených letech opět odměna za trpělivost, se kterou čekali na návrat Martina Straky.